U pozápasového rozhovoru po 7. rozhodujícím zápase mám trenéra hostujícího týmu Karla Ševčíka. Tak trenére, jak se dneska ten zápas hodnotí? No, to hodnotí se vždycky špatně, když se prohraje a mrzí nás to dvojnásob, že jsme tam dali úplně všechno. Dneska rozhodla střelecká produktivita, nám se tam nespadlo fakt nic a i ty šance, to bylo v těch videích vidět, tam bylo jenom o milimetry a prostě dneska nám to nelepilo. Soupeř nás potrestal v produktivitě a jdeme dál, jdeme bojovat. Každopádně chci moc poděkovat všem fanoučkům, kteří nám tady přijeli zafandit, kteří nás podporovali, moc si to vážíme. Je to těžká doba a i přes ty výsledky mám pro fanoušky vzkaz, že jsme tomu opravdu dali všechno a dáme tomu všechno, protože chceme v Otrokovicích zachovat Superligu. Podívám se ještě do budoucna, samozřejmě pro to zachování Superligy je nyní velmi složitá cesta, čeká vás série s Karlovými Vary. Tak v čem vám možná tato série mohla pomoct právě do té série s Karlovými Vary? No tak byla to velmi těžká série, myslím si, že jsme toho odehráli mraky, takže myslím si, že připravení jsme. Samozřejmě bude to zase o hlavách, bude to o proměňování šancí, si myslím, jo, jinak myslím si, že herně na to máme, bude to jenom o tom to ustát celý ten tlak, který je samozřejmě teďka velký. Díky a ať se daří v dalším průběhu sezóny.